Dobrý den, vážení přátelé. Já vás vítám u 20. kulatého dílu Tonyho postřehu a myslím, že při tom 20. díle je čas na otázky a odpovědi, které se během natáčení toho mého seriálu nahromadily. Takže já jsem si ty otázky poznamenal, abych aspoň pár, abych to neříkal z paměti, a dal jsem otázky, které se nahromadily, jsem tak nějak propojil a pokusím se aspoň na pár odpovědět. Takže budeš točit videa přes prázdniny. Jak vidíte, jsou prázdniny a díváte se na mě. Nakonec jsem se rozhodl, že budu točit videa i přes prázdniny. Proč si na videu vždycky sám? Tak to má víc důvodů. Za první, to, co vy vidíte, to mé studio, ono je improvizované, já se ho vždycky musím upravit. Není v něm moc místa, ale to by šlo řešit. A ještě já dost řeším zvuk. Takže to je problematické, kdyby nás to bylo třeba i jeden host nějaký, tak by to bylo problematické se zvukem a s místem, ale tak rád bych někoho pozval, protože mám tak ze 5 lidí, ze 5 muzikantů, s kterým bych rád udělal aspoň nějaký mini rozhovor. Ale nemůžu to slíbit, protože jak říkám, zvuk a místo. Budeš víc hrát a zpívat? Tak zpívat bych zpíval rád určitě. Hrát bych taky rád hrál, ale já teďka cvičím na housle a jsem prostě v takovém stádiu rozcvičeném, takže to až tak během půl roku. Protože já si potřebuji něco natrénovat a pak bych něco zahrál. Ale opět to má spojitost tu otázku číslo 1, že řeším zvuk. A taky bych si tu rád zahrál s nějakým muzikantem, ale zase to nemůžu slíbit. Nezapínej reklamy. Nebo zapneš reklamy. Je to takhle. Podívejte se, teďka by se vám reklamy vůbec neměly zobrazovat, protože jsem to v mém YouTube vypnul. Ale pro budoucnost je asi zapnu, protože opravdu já s tím natáčení máte samozřejmě všechno zdarma. Já nevydávám ani žádné e-booky a takové záležitosti, takže tyto videa máte zdarma, ale já s tím mám opravdu náklady, protože to je pozadí, světla, teďka řeším zvuk. Mám tenhle mikrofon a ještě mám jeden takový handy recorder, ruční nahrávadlo, a to všechno, a to nepočítám zrcadlovku, objektiv a čas samozřejmě, to všechno stojí nějaké náklady. Takže do budoucna si reklamy zapnu. Proč ti nehraje hudba na pozadí videa nebo pod videem? Tak takhle. Poskládat hudbu originální k 5minutovému videu, to je opravdu náročné, abych nerad skládal nějaké hlouposti na běžícím pásu. Já, když už teda něco bych zaznamenal do nebo bych nahrál, tak bych chtěl, aby to bylo pořádně. A hudba, kterou nabízí YouTube, nevím, tam se dá i vybrat. Ale zase to má takovou záležitost, jak to smíchat s videem. Takže mě se většinou, když poslouchám nebo dívám se na nějaké videa na YouTube, tak mě se ta hudba v podkresu moc nelíbí. Výjimečně jo, ale většinou se mě nelíbí. Takže s hudbou pod videem mluveným nepočítejte. Spíše.
proč točíš tyhle videa? Tak dívejte se. Samozřejmě je to taky trochu sebepropagace. Taky mě to baví, ale je to i taková věc, že si myslím, že běžný posluchač nebo divák vidí vždycky jenom jako ten výsledek. Prostě vidí muzikanta na pódiu, anebo vidí, nebo si poslechne CDčko, nebo se podívá na video, ale to je, za tím je celý proces, tak já bych chtěl ten proces ozřejmit a ten proces dnešního třeba nahrávání není zrovna jednoduchý. Poslechneš si nějakou hudbu nebo jakou hudbu posloucháš? Ano, rád si udělám čas na poslech hudby. Já poslouchám velice rád klasiku. Taky zajdu na koncert klasiky, jak jste v posledním videu viděli. Samozřejmě mám rád různé žánry a poslouchám je ze dvou důvodů. Poslouchám je buď jako, že se do té hudby ponořím a prostě si to vychutnám, ten poslech, anebo si poslouchám hudbu ze studijních důvodů. Třeba teďka jsem si podíval se na video kapely Muzika Folklorika, kde s jubilantem 80-letým horňáckým primášem Martinem Hrbáčem vydali video z natáčení Starosvětských, což je starobylý tanec horňácka. A v muzice, v folklorice jsou opravdu velice šikovní muzikanti. Primo je tam Mirek Kolacia, což je houslista, violista, primáš, tercáš, kontráž a aranžér, prostě velice šikovný kluk. A opravdu to video je velice poučné i se dívat, jak to Mirek hraje a tak dál. No a Muzika Folklorika vydala u Indies Skope se to jmenuje Brno, vydavatelství, tuším. Vydala CDčko s tímto jubilantem 80-letým Martinem Hrbáčem, jmenuje se to Majstr, tak to CDčko jsem si objednal a už se těším, jak si ho poslechnu, až si udělám klid, asi v neděli si udělám klid a v klidu si ho poslechnu, protože je to zajímavá muzika, jsou tam i poučné záležitosti, dá se z toho poučit. A taky doporučuju ty videa na YouTube s něma, protože tam vidíte, jak to hraje. Jak to hrají kluci. Nemohlo by se víc usmívat? To víte, že mohlo. Tak jsem to vzal tak rychle. To by bylo asi tak všechno pro dnešek. Já se s vámi loučím. Držme si palce. Mějme se krásně všichni a v příštím videu naschledanou. A nezapomeňte na odběr a like potěší. Takže držíme si palce.